Ahoj Eliško, přeju ti všechno nejlepší k tvým 16. narozeninám, pořádně to oslav a doufám, že se brzo někde vidíme. Oslav to, čau. Takže zdravím Elišku a chtěl bych ti popřát k narozeninám hodně štěstí, zdraví a lásky. Dneska je tu den, tak si to užij a my ti přejeme s klukama všechno nejlepší. Ahoj Eliško, já tě zdravím a společně s Tomem ti chceme popřát všechno nejlepší k tvým 16. narozeninám, hodně štěstíčka, zdravíčka, lásky a všeho, co si tvoje srdíčko jenom přeje. Měj se krásně a užij si svůj den. Čau, čau, čau. Ahoj Eliško, já tě zdravím, tady Andrea Jančarová a dneska jsem se dozvěděla, že jsou tvoje narozeniny, takže já bych ti tímto videem chtěla popřát všechno nejlepší, hodně štěstíčka, hodně zdraví, hlavně to zdravíčko a doufám, že si to dneska užiješ, takže se měj krásně. Čau. Ahoj Eliško, prajem ti tvojim 16. narodeninám veľa zdravia, šťastia, lásky a božského požehnania. Užij si ten deň, lebo ten deň je tvoj. Takže ahoj. Eliško, zdraví tě Sativa, se tu Zetou. Chtěli bychom ti poblahopřát všechno nejlepší k tvým 16 letým narozeninám, aby se ti splnilo vše, po čím nejvíc toužíš a hlavně plno lásky a štěstí. Přejeme. Čau Eli, zdraví ťa Zetu Zeta. Dopočula som sa, že budeš mať krásnych 16 rokov, bože ja v tvojom veku som už chodila na akcie, dávala som výstavy od výklonkov a netuším, aký máš životný sen, ale to si prajem všetko najlepšie k tvojim narodeninám, aby si bola zdravá, šťastná a hlavne spokojná. Ahoj, kdo přece dneska má narozky? No přece naše Eliška. Takže Eliško, já ti přeju hodně štěstí, zdravíčko, zdraví tě tady Marek podnikatel. A co chci říct? Co máš dneska dobrýho k dárku? Co jsi dostala? No já přece jsem dostal jednoho pejska, jmenuje se Kulíšek, je moc čurá, moc ho chodím venčit a mě už to nebaví, ho prodám za nějaký 100 liber. A ten druhý Max, Ježiši, pane bože, však on je furt doma se mnou, furt leží a furt se mazlíme. A jinak, mimochodem tě zdraví ještě můj dobrý bratranec a jmenuje se Kaja Lazar. A je to tady, on momentálně teďka spínka Kaja Lazar. Kajo Lazar, staň, probuď se. No dobrý, takže my už jdeme hrát a zpívat. Takže Eliško, 16 roků, hlavně zdraví, čau. Srdce máš polavé, oči máš slzavé, lásku já brečím, co k tobě já cítím. Ahoj Segra, přeju ti nejlepší narozeninám, k 16. narozeninám, jsi rok starší a dospělejší a ať si do srdce přeju jenom to nejlepší do života, hodně štěstí, hlavně zdraví, úspěchu ve škole a hlavně se máš vše dobře, mám tě fakt moc rád. Tady máme pána, co vybíral vstupní. Dobrý den, dvakrát, jo? Jednou, já jsem sám. Jednou, tak vydržte, než to bude opravdu. Ano. Já jsem malej, ale šikovnej.